Před asi 5 minuty tam jsem zjistil, že jsme prožívli trošičku. Náš trianglista a rolničkář Ošerova nedorazí, je nemocen, takže musíme to zvládnout bez bicích. V první části vám zahrajeme asi 5-6 kolet. V druhé části pak to bude o skutečně vážnou věc. Přizvu nejmladší, zahrajeme 3 písničky a pak, když se vám to bude líbit, tak dáme pár přídavků, tak 1, 2. Takže pojďme, budeme hrát české a moravské koledy. Když budete cítit potřebu si zaspívat či zatančit, tak můžete to zkusit. Tak dědečku, koleda, česká koleda. Hrajeme hlavně proto, že byl to měsíc říjen, všechny děti, co tady vidíte, jsem neučil já, nebo jsem se potuloval po světě a za mě učila Dáša Zemánková, je tady někde mezi námi, vidíte? A tímto jí děkuju, ano, takový dárek, ano, tady. Takže se na nás přišla podívat, jakým způsobem jsme to dotvořili. Takže budou to 3 pohádkové písně. Všechny určitě znáte. První píseň Statistika. Princové jsou na draka. Další bude Za to láska. A poslední song Trpasličí svatba. Takže pojďme, já naladím orchestr. Kapela se připraví. Thank you.
těžké momenty. Ti mladší hrají na zobcovou flétnu teprve druhým rokem a jsem se bál, abychom to zvládli, protože tam jsou některé postupy a technické věci, které jsou pro ně hodně těžké. To jsme zvládli. A daleko těžší otázka byla to, že ta starší děvčata jim vysvětlit, že skutečně to není pod úroveň, že to je na místě a že jim musíme pomoct těm mladším. To skutečně to byl oříšek, který jsem ještě nezažil. A jsem rád, že to přežili. Hruj růže. Českou. A obě koledy měl zpívat Kuba.
ale on je nemocný v Ošerově a skutečně indisponován natolik, že zpívat nemůže. A já bych chtěl tady někoho... Lucka má noty a Lucka si tady někoho z vás třeba vybere. Vybere, že by se pokusil... Je tady někdo, kdo by sám chtěl, prosím vás, si nějak jako zviditelnit? Vy vypadáte tak jakože... Já jen tak vypadám. Pardon. Je to, prosím vás, krásná koleda polská. Lulajže Jezuniu. To je spínkej Ježíšku. Tak vím. Prosím. Pane Pilný. Ne. Prosím vás, je to skutečně takový ten okamžik, ta křižovatka, která může rozhodnout o vašem dalším životě. Kdyby vy? Pojďte to zkusit. První koleda, druhá je Jezuňu, je Esdu, to jsou 3B. To připravíme zatím noty, pán se zatím zorientuje. Jinak Martin? Peter. Zdeleka, výborně. Takže první je Lulajže Jezuňu, pojďme. Zatím máte, můžete využít okamžiku překvapení, zatím najdeme tady nějaké noty na to. A tady jsou výborně. A jsou v S-dur výborně. Tak my tam máme krátkou osmitaktovou předehru. Tak ty to jsou takový ty klívečky. No. Ano, přesně tak. Takže tady... Až sem. A pak se vracíme zpátky a pak to bude... Důlej, že Jezuňu začínáte na G-čku. Jo? Víte to, že ještě hrdinové... Pojďme. Dneska BS AS. Tak. Pojďme rychle, prosím vás, 155, už tak ano? Pojďme to zkusit, jo? Pojďme. Pojďme. Lulajże.